Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stardew Valley. Nám tady konečně se udělali, vyrostly fazolky. Nebo fazole, nebo co to vůbec pěstujeme, fazole. Tak to je naprosto bomba. To budeme prodat hnedka k Pierrovi. Protože navíc Pierre, že jo, jak jste mi skvěle poradili, tak prodává, nebo by měl prodávat někde ten upgrade na ten pásek. Nezjistil jsem já už to v minulém díle. Já už nevím. Ach jo. Už si to úplně přesně nepamatuju. Asi ne, myslím, že. Ale uvidíme. Podívám se, tam chci prodat ty věci. Tady tam se to všechno musíme zalít. Potřeboval bych fakt teďka asi jít do toho dolů, že jo? Protože co... Já se tady plácám, mně přijde, že se furt plácám na jednom místě a nic jako ve výsledku neděláme. No takže máme introductions, ale 28 tři lidi. Tam bude ten květinový tanec, tam určitě potkáme někoho. Navíc ještě musíme za tím čarodějem, tak to je další člověk, že jo, tak to je v pohodě. Tohle postavit, to bude chvíli trvat asi. Tohle to bychom se mohli jít podívat třeba, nebo bychom mohli jít do toho dolů. 40 level, já myslím, že 10 level. Možná už jsme byli v 10 level. Takže bychom byli 40 level, ty bláho, já už se v tom začínám hodně ztrácet. Tohle to potřebujeme udělat. A tohle to, hele, tak to jsou tři questy, které můžeme zmáknout víceméně na jednou. Protože, abychom postavili tohle, potřebujeme... Potřebujeme měď a kámen. No, a kámen... Ten tady jako budeme mít, ale samozřejmě nejvíc ho najdeme v dole a měď taky, jo. Takže, to bychom se tam mohli jít podívat. A vzhledem k tomu, že máme ještě úkol zabít 10 slizek, jakože takovej náš uvíteční, iniciační úkol. Ale tohle to mě tady štve trošku. Počkej, jak to, že nemám silu? Moje sekra je příliš slabá. Tak máme iniciační quest od toho cechu dobrodruhů, tak bychom, že tam mohli těch 10 slizek zabít, to nebude problém. Budeme si muset udělat teda nějaký asi ty tyčinky, abychom si doplnili energii, protože tohle zalívání, to je opravdu náročná makačka teda. To vám teda povím, to už se těším, až budu mít nějaký ty ostřikovače a stěrače, protože, to už nestihnu zalejt tímhle, co mám, protože by to fakt chtělo automatizovat. Chtěl by to automatizovat jak ve faktoriu. To by pak bylo trošku o něčem jiným už. Tak, hele, potřebujeme nějaký tady tyhle ty blbosti, co tady vždycky... se nacházejí pro ty naše tyčinky, že jo, energetický. Tak, tady ještě nic není, tady už asi nic není, dál to hledat nebudeme, to už je moc náročný, tohle co sice přidává energie, ale je to strašně málo, že jo, to zase nechci jako úplně plejtvat na to. Artefakt, to bychom měli. Tyhle geody, 5 jich mám už, ty bláho. 5 geodů a tenhle artefakt bychom měli odníst do té knihovny, respektive ke kovářovi. No. Hele, vezmeme to všechno. No, tak ne, dobře. Ale jo, vezmeme to všechno. 6 a tady mám 3 už. Kde mám 3? Tady mám 3. Tak, dobře. Tohle to potřebovat nebudeme. Tohle to asi možná jo. Tohle to určitě potřebovat nebudeme. Výborně. Počkej, tohle musíme. Máme to takhle, hezky to seřadíme nějak. Tak. Jasně. Field snack. Jeden. Druhý. Tak. Už nechci. Jdeme. Tak. Jdeme k Pierrovi. Tady veverka. Utíká před námi. Protože jsme úplně napumpovaní na tu výpravu do dolu.
Na kouzelníka ještě asi kašleme. Uvidíme, půjdeme do dolů. Potřebujeme tu měď. Já jsem se nepodíval hlavně u sebe, kolik tý mědi potřebuju, že jo? Kolik jí už mám? Hele, kdo má Pemma na rozky? No, dobrý. A quest? Fishing... Zaplatím 100 zlaťáků jakému rybáři, který chytí dva malé... Bás je kapr, že jo? Dva malé kapry byly. Hele, byli. Ne, ona je středa! Ty Pierre! Ty jsi Pierre taky. To je Pierre. Ach jo. Hele, to rybaření já nevím. To rybaření mi nějak nevzalo. Respektive, to neumím. Proto mě to nebaví. Tak to hodíme sem, no. Co se dá dělat? A jdeme. Kolik je? Už bude poledne, sakra. Bychom se tam měli dostat. No, to se nepodívám zase u Pěra, jestli má ten pásek fakt. Lepší opasek. Jestli já zase cestou najdu spoustu věcí, které mi zaplnějí celý můj inventář tady, tak to ne, jako hele, to fakt ne. Nic nezbírám. Nic sbírat nebudu. Ani kdyby to bylo bůh ví co. Tady projdem kolem. Já si furt nepamatuju, jestli to je Robin nebo Jody. Jestli to nějak pletou ty dvě holky. Hele, nazdar, počkej. Radši kolem tebe projdu jenom. Tak. Jo, vidíte to. Jedna zásadní věc, kterou jsem si asi měl vzít. Ty louče, že jo? Protože ona je tam občas pak tma. Počkej, tak jak to, že mám hnedka 40. level, že musím mít? Když jsem teprve v pátým. No, koukněte, jaká je tady tma. To je hrozný. To jsem si měl vzít ty louče. To já neuvidím, že jo, kde je ten vles, výles. Na to musí být nějaký fígl, to přece nemusím rozmlátit všechny šutry v tom. Doufám, že to bude v té tmavý vidět. Hlavně doufám, že tady nebude nějaký parchant. Takový ten... jako taky mě trošku štve, že oni ty kameny jaksi jako znovu se tam objevějí. Když je teďka... Hele, máme měď? Super. Jedna měď teda. Počkej, co je tamhle? To byla zeď asi. A! Je to vidět. Dobře. Tak jdeme dolů. A, tady se svítí. Tak to je fajn. No, oni to budou vždycky tak nějak vyprostřed. Hele, tak to proskoumáme zatím. To nic nebylo. Tamhle jsou nějaký slizky. Počkej, mečem by to mělo být lepší, ne? Jo, 5 kamene. Pojď sem, slisko. To jsem jí krásně tady dal a uvěznil. Výborně. A sebe taky. Tyhle jsou jednoduchý, ty lítající šmejdi. Oni nějak ani myslím, že neútočej. No, oni jsou fakt easy. Dobrý, máme měď. Au. Musíme blíž, ať nemůže skákat. Ne, to je furt blbě. To je fakt neresponzivní to ovládání. Když mácháte tím mečem, tak on se vůbec nechce pohybovat. To je takový strašně neintuitivní. Vždycky v těch hrách, že jo, se můžete... Ne, a teď se otočí na druhou stranu, to mě teda... Tak. Au. No, dobře. To je teda, na tom boji budu muset ještě asi trošku zapracovat. Asi ještě hodně trošku. To je v těch píscích většinou bývají nějaký šmejdi, ne? Nebo to byly až tam v nižších patrech teda. Tak, musíme najít zase nějaký ten žebřík. Protože to je všechno, ne? Tady už jako to víc nějak není. Tady mám žebřík. A ono se jich tam často skrývá víc těch žebříků, co jsem tak jako... na to přišel. Tyhle ty šutry jsou prázdný.
tyhle ty většinou teda asi, tyhle ty šutry mají většinou dva šutry v sobě a chtějí, musíte picnout dvakrát, tak jdeme dolů, už tam bude světlo, hele, tady světlo. Jo, já jsem těžce unavený už, aha. Ono taky dobrý asi úplně nesekat do všeho, že jo, já ten šutr úplně jako nepotřebuju. Zas tak moc. A hlavně je dobrý asi už mít konečně nějaký nějaký lepší snacky, protože ale ten si necháme do zásoby, jako kdyby náhodou něco. Budeme rozbíjet jenom tyhle ty fakt s tou mědí a ty, který potřebujeme. To bylo topa, to je topas. Au. Hlavně asi i to máchání nás unavuje, ne? Koukám, energy bar nějak neklesá, tak možná neunavuje. A nebo možná to trvá díl, než nás unaví. Unaví to máchání tím mečem. Dobře. Rychle pryč. To byl nějaký. Rychlej. Co to bylo? Co to bylo za zvuk? Co to bylo za zvuk? Nějaký pí. Tady projdeme tohle. To byl kritický zásah. Hele, tam se skrýval. Tady to bude muset projít. Se podívat, protože tady by mohlo něco být. To ví, že tady je. A silisky jsou tam dvě. Obě dvě na mě jdou. Ne, jenom po jednom. Slisky. A nebo po dvou, to je jedno. Ale evidentně. Au. Jsem otrávenej. Pojď sem, ty slisko. Tak, výborně. Schody. Žebřík jsme našli nahoře. Tak, výborně. Se tam budeme podívat, co je dole. Potřebujeme asi najít nějaký ten výtah, že zase nějaký level 10. Kde jsme? Level 8. Sakra, to nám ještě zbývají. Nějaký level. Hele, tady jsou. Wow, nice. Dřevo to teďka nepotřebuju. Hele, tak už máme našetřeno. Super. Jsme zvládli. Potřebujeme level 10, protože pokud jsem to tak nějak pochopil, tak by měly být každých zhruba 5 levelů ty výtahy. Teď bude problém ovšem najít žebřík. Ale tady tohle co jsem, jak to, že jsem to neto? To jsem nějak úplně zapomněl. To jsou věci, ten bude někde tady asi. Bych to tak viděl, co? Ne, nebo tady? Tady taky nic není, to je hrozný. Kde to je? Byl možná tady. Ne, nikde nic, ty bláho, já si musím vzít už tyčinku poslední. Cohle to nám, hele, to nám přidá taky trošku. Broučí maso. To nám nic nepřidá. Aha. Ale tohle to jo. Trošku jenom. Malinko. Tak si to vezmeme taky. Aspoň nám to uvolní místo. Snad nás to neotráví. Tady ale prostě není nikde ten blbej žebřík. Ale měď. To je krása. Tady bude v té schrumáži určitě někde. Mě by zajímalo, jestli se teda nějak poznat, aby člověk fakt nemusel kopat takhle každý šuter v tom. Au. Je, yeah, to je tenhle! Sorry, kámo, já jsem tě zbudil asi, co? Počkej, ten byl jiný ten šuter. Ten byl takovýhle, aha, tak nebyl úplně jiný. To byl úplně stejný jako všechny ostatní. Pojď sem. Tak, co jsme to... hele, objevili jsme hnedka. Hnedka jsme objevili žebřík, tak to je paráda, protože my jsme do levelu 9 a potřebujeme do levelu 10. Tady zabijem akorát ty slisky. Au. Pojďte sem, pojď si pro mě, mám meč, umím s tím máchat.
Au. Tak už zemřete. Mi řekni, že se vůbec netrefuju. Dobře, tak tady asi nic extra nějak už sbírat nebudeme, protože jsme strašně unavení. A hlavně ona už je noc. Ty bláho, ona už je noc. Musíme do toho 10. levelu rychle. Co to je? Poklad a výtah. Poklad a výtah. Výtah a poklad. Boty. Jedna defense, jedna immunity. No tak to je luxusní. Hele, to dáme asi pryč. Co dáme pryč? Tohle to dáme pryč, protože... Počkej, OK. Protože tohle to sníme. Ne, OK, ne. Tak lesníme. Tak musíme od toho. Jasně, napopej se. Výborně. A tada. Leather boots. Máme kožené boty. Pojedeme hnedka nahoru, protože už je strašně pozdě. Už je strašně pozdě. Ty bláho, tady už je noc. Tady už je děsná noc. Video teda ještě končit nebudeme. Na to ještě brzo. Kudy, tudy. Já vím, že se ti chce spát. Doufám, že tady neusne takhle hnedka. Oni to občas dělají. Že on usne v půlc prostě najednou z ničeho nic. Že jo? Když ho nedostanete včas do postele. Tak unavený, že sebou plácne tam, kde stojí a usne. To je taky super. Rychle utíkej do postelky, do postýlky utíkej. Nebudeš spát tady na chodníku přece před Pierrem, jak nějaký vagabund. Tak, to by mě zajímalo, co je tohle. Aha, to je jenom artefakt, tak to já už jsem myslel, že to bude něco... To já už jsem myslel, že to bude něco jako lepšího. Nějaký třeba quest. Víte, co jak ve Vovku. World of Warcraft, že vám vždycky spadne nějaký svitek s questem a musíte ho splnit. Tak to asi nebude ono. Tak, máme 18. což znamená, že má Pem narozeniny. Se vám musíte podívat. Jsme tak nějak vyspaný. Hele, tulipány, dobře. Teď otázka, co budeme prodávat a co nebude? Monster loot. To se asi prodává, co? Jak to prodáme? To samý tohle. To je všechno. Dobře. Hele, tohle z toho. Kam já ty boty dám? Tady dám. Tady dáme boty. No tak to je paráda. Vezmeme tulipány. Dobře. Tohle se nám ještě, ježišmarja, musíme k Pierrovi. Hele, dneska teď... Potom dní teda... farmaření, to bude den vlastně nějaký práce, no. Budeme pracovat na, hele, vezmeme si kitku tý. Vezmeme kitku Pem. Z toho bude nadšená. Tohle se všechno prodáme, z tohohle vycraftíme ten. Furnis. Počkej. What the fuck? Tady je. Aha, já mám vlastně plný inventář. Sakryš. Dobře, kam to postavíme? Hele, sem asi, tady budeme další bedničky mít. Tak, dobře. Tohle to, zbytek věcí dáme do toho. Tohle si zase vezmeme. Ne, to chci a to chci taky. Na to potřebuju taky tohle to. Sakryš. Tohle to, hele, to asi... Ale na Gintra teďka kašleme. Tak počkej, ale já chci tam tu kosu, že jo? Tak. A já si to potřebuji zase přeskládat tak, jak jsem to měl, vzhledem k tomu, že už jsem na to zvyklý, tak by mě to pak trošku mátlo. Dobře, jo, akorát teď budu potřebovat sklidit, tak to zase, ježiš, to je organizace tohle. To je organizace, ale Gintra necháme Gintrem zatím. Tak. To máme sklizeno. Hele, je to pohnojený, ještě furt ty hnojiva fungují, tak to musíme nějak využít. Zlatý máme, no ty kráso. Tohle to ještě ne. A tohle to už je. Brambory. Jo, já mám full inventory. Aha, oni jsou zase nějaký super lepší, ty. Jo, vidíš to. No počkej, tohle to jsem ale... Ježíš Maria. Musíme udělat takhle. Takhle a přehodit si to, protože to je tady. Takhle to bylo. Takhle to bylo, nebylo to takhle, takhle to bylo, já nevím už, jak to bylo, to je jedno, jdeme, sbíráme, sklízíme a odcházíme za Ginterem,
Tak, zlatý brambor, zlatou bramboru jsme získali, to je krásný. Nechci to sníst, ty. Počkej, tak. Vem to. Ovládání je občas takový, jakože, úplně ne, super. Já když sním tulipán, tak mi to přidá 45 energie, to jsou nějaký hodně dobrý tulipány asi, že jo? To jsou nějaký hodně dobrý tulipány. Hele, máme quest, co máme za quest? Smelting. Aha, musíme použít naší pec k výrobě jedné ty měděné cihličky. Dobrý, tak to uděláme hnedka. Jinak, kolik jsme zabili těch slizek, to by mě taky zajímalo. 9, ty kráso, to jsme skoro měli. Ach jo. Ale už bylo fakt pozdě, to už bychom nestihli. To už bychom nestihli, co tady zase za quest? Tady, ne, to je kalendář, quest je tady. 20 copper ore za 240 zlaťáků, tohle to zase jako klinte. To já nevím, ty bláho, jestli to je tolik, jestli se to vyplatí. A hlavně nevím, jestli mám tolik copper ore. Ale vezmem to, hele, vezmem to a uvidíme. Počkej, a tam bylo delivery kdy? On delivery, aha, já myslím, že mám nějaký časový limit. Uf, tak to uděláme příště. Co zase? Ježiš, on je ještě ráno, sakra. Kde je Pem? Kde vůbec bydlí Pem? Ví to někdo? Proč mi nikdo neřekne, kde bydlí Pem? Všichni otevírají v 9, to spíte tak dlouho? Ach jo. Kde je Pem? Hele, probudíme hned. Hele, to, kde, počkej, jak voda vypadá? To není Pem, to je Penny. Skoro, taky na P. Jsme jim mohli dát tu kytku, oni si to přeberou nějak. No dobře, ale tady nikdo není ráno. Kdo tady bydlí? Počkej, hele. A nám to řekne, že tam nemůžeme, tak, ale řekne nám, s kým nejsme přátelé. Hayley, jo, to je ta Hayley. Aha. Tak jdeme pryč. Ale tady bydlí ten Vincent, myslím, že. To je zajímavé, že nikdo není doma. No, je Vincent je doma. A ty seš? Jody. Takže Robin je ta tisařka. Myslím, že to už jsem si ujasnil asi po šestý, ale není nikdy na to si to ujasnit po sedmý, že? Tak, Pem, kde by mohla být Pem? Tohle zavřete až o 12, ježiš, mankote. Co tady? Tady nejsiš Pem. Tady je, ježiš, tady je Evelyn a George. To nikdo jiný nebude. Co tam hází, s čím si to tam hází, s bramborou? Nic, jdeme to tady prodat Pierrovi, třeba bude uvnitř Pem. No, nazdar Pierre, ty jsi mi taky teda... No jo, tady je ten upgrade, jo. 2000 zlatáků, 24 slotů, no. Ty jsi teda hodnej, nemám peníze. No to já vím, že nemám peníze, ne? Ne, to jsem nechtěl, počkej, dá se to vykoupit zpátky, nedá se to vykoupit zpátky, jak jsem to posral. Hele, mám 2000 zlatáků. Jdeme na to, hele, jdeme na to. Nebudeme... Jasně, výborně, no krásný, tak teď můžeme parádně to, a ještě nakoupíme nějaký brambory. O, 5, no, tak to jsme se teda moc nedošoupli. Jadadadadadída. To je dobrý, jo, tak kytku jsme prodali omylem. Koupili jsme za 2 litry novej baťůžek, takže máme víc slotů, což je super. Pem budeme muset asi nějak najít, nebo já ji tady zkusím najít. Vzhledem k tomu, že ono se to ukládá, hele, až vždycky při tom spaní, tak... Nebo se na ní vykašleme na Pem. Když se nechce nechat najít, ne, to jsem nechtěl teda. Co jsem to chtěl? Zasadit brambory, že jo, jsem chtěl. Kam je zasadíme? Tak je zasadíme třeba sem. Tak. Je blbý teda, že ta investice, že jsme ji nemohli vrátit zase do té farmy. Jo, že... Že by nám to pak přineslo ve výsledku ještě víc peněz. Ale... Ten zvětšený inventář jsem fakt potřeboval na to, na ty výpravy do toho dolů, protože jako
nechci chodit každých pár předmětů zase zpátky, že? Taky jako na prd, tam člověk pak nemůže pořádně něco dělat v tom dole, no. To je jedna věc. A druhá věc, musíme vyřešit nějak tu energii, protože nám strašně dochází, že jo, vždycky. A ty tyčinky jako jsou sice fajn, ale nejsou úplně takový, jako kolik to dává energie ta tyčinka? 45, to dává docela dost. Já mám pocit, že jsme se naučili nějaký hamburger, ne? Nebo něco takového, něco jako vaření. To budeme muset, jenže to nám mám pocit zase udělá až ta Robin, že nám jako může rozšířit ten barák na to vaření. Tak my teďka budeme muset asi nějak jako farmařit. Já to možná tak vidím, že já to budu muset asi zahrát jako mimo let's play, abych to nějakým způsobem rozšířil tu hru, abyste furt necivěli na tohle. Na takovýhle jako základy. Nebo zase na nějaký ty hlavní questy, jako třeba ten čaroděj, že jo, to byste se asi chtěli podívat, co to je za čaroděje, pokud jste to už někde neviděli, teda asi viděli, ale někdo třeba ne. Takže to bychom se na to mohli podívat. Jo, já mám ještě quest na to smeltování, co? Kde máme měď? Tady máme měď, tak. Ne. Jo, jedno uhlí, aha. Wow. Ne, proč? Kde je cihlička? Já jsem přišel o cihličku a o uhlí. Ach jo. Jdeme pryč radši. Ono to asi vyplivne, ne? Asi to vyplivne. Hele, zatím tady se pokusíme získat zase nějaký věci na ty tyčinky. Protože těch nám tam už pár dochází. A chtělo by to mít, no, že z toho nic nepadá z těch stromů, to je taky peklo. Tady ta zahrada je ještě taková celá nevyčištěná, no, to by taky chtělo možná jako vyčistit. Uvidíme něco s tím uděláme. Ale tady, tak, super. Něco s tím uděláme a nějak to tady celý přestavíme a přeorganizujeme. Tak, hele, to už se výborně, máme copper bar, máme quest, gathering. Jo, to máme na 2 dny tenhle quest, 20 copper. Bring me to 8 in the... Anderson, blablabla, 240 zlatáků. Hele, tak to bychom mu mohli... Ne, to byl můj 20. Čaaa! Ale teď se už to začínám nějak trošku kazit, tak si to zase necháme asi na příště, asi. To bude úplně nejlepší, hele, co ty na to strašáku. 5 vrát, no, tak to je super. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stardew Valley. No. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.